za tvůj úvod. Dobré páteční dopoledne i ode mě, dámy a pánové. Já vám moc krát poděkuji za to, že jste si udělali čas na náš dnešní webinář. Ještě jednou, moje jméno je Ondřej Buršík, jsem tady z Oracle, kde působím jako Solution Engineer pro technologické produkty společnosti Oracle. A v té následující hodince tak bych vám rád pověděl o tom, co se v poslední době ve světě Oracle databáze událo. Nebudeme se zaměřovat čistě na nějaký deep dive do technologických novinek a nových funkcí a správcovských prostředí a podobně. Spíše to vezmeme povšechně, proč byste se měli koukat na nové verze, co od nich můžete očekávat, co nově můžete získat zadarmo a podobně. V druhé části prezentace se potom, a teď už bych možná mohl přepnout na slide s agendou, podíváme tedy na ten koncept konvergované databáze. Možná jste o tom již slyšeli, je to teďka takové, troufnu si tvrdit, skoro až klíčové téma, které Oracle, řekněme, vysílá ven a na které se zaměřuje a které do velké míry ovlivňuje právě nové funkcionality, které se v databázi objevují. A když nám ještě zbyde trošku času, tak bych rád zmínil jednu takovou službu, kterou v tomto fiskálním roce nabízíme, kterou je databázový performance health check, což je, a nechci se předbíhat, vlastně věc, kterou můžete přímo nebo se svými zákazníky nějakým způsobem probrat, nabídnout jim to. Je to v podstatě bezplatná služba, kterou Oracle teď svým zákazníkům nabízí. Dostaneme se k tomu, jak jsem říkal, když doufám, že nám na to zbyde nějaký čas. Tak, teď již tedy k tomu, jak to vypadá s Oracle databází. Budu primárně hovořit o verzi 19, ale dozvíme se něco i o 21. Proč by vás novější verze měly zajímat? Kromě funkcionalit je to support. Spousta z vás už určitě tenhle ten slajdík viděla. Pokud neviděla slide, tak se možná ocitla na My Oracle Support notisce, jejíž číslo vidíte ve spodní části toho slajdu. Je to vždycky ten primární zdroj pro informace o tom, které verze jsou aktuální, které verze jsou supportované a v jakém režimu, které budou supportované a dokdy a podobně. Takže to, co je tady na tom slajdu, by mělo být aktuální, nicméně vždycky se prosím pro úplně ty nejaktuálnější informace odkazujte právě tady na tu noticku. Proč to ukazuju? Když se podíváme na ten grafík, tak vidíme, že ty verze 11.2, 12.1, 12.2 i 18, tak se tak nějak jakoby schází zhruba v tomto období, ve kterém se teďka nacházíme. A všem tak nějak začíná končit ta podpora. U 11.2 už jsme na market-driven supportu. Pardon. Takže to je ten hlavní důvod, proč začít přemýšlet a ideálně už dělat ty první kroky k upgradeu na verzi databáze 19c. Tím druhým důvodem je fakt, že verze 19c, a vidíte tam i označení na tom slajdu, je designována jako dlouhodobě podporovaná verze LTS, neboli Long Term Support Release. Znamená to tedy, že až do nějakého prvního čtvrtletí roku 2027, tak budete mít k dispozici Premier a Extended Support, to znamená ten vlastně primární supportní model, který Oracle pro své produkty používá. A tento support vlastně překoná ve své délce i následující dva releasy, alespoň tedy takový je plán, s ohledem na to, že Oracle databáze by teď měla v následujících letech vycházet v režimu jeden long-term support release, následovaný dvěma inovačními releasy. Takže když se podíváme na další sledík jenom pro představu, a zase je to takový nástřel do budoucnosti, takže může se to změnit. Viděli jste na tom předchozím slajdu, že 11.2 tak se držela poměrně dlouho, takže může se něco podobného stát i u těchto verzí, ale plán je takový, že tady 19 skutečně překoná 21, 22 v délce svého supportu a následně potom doufáme, že v roce 23, pokud nedojde opět ke zdržení jako v loňském roce v
jeden nikdy neví, co nás zase potká, tak by se měl objevit vlastně další long-term support release, tentokrát 23. Z toho důvodu, právě kvůli té délce toho supportu, té designaci verze 19, jako long-term support release, tak vlastně říkáme, že by to měla být ta verze databáze, o které zákazníci budou přemýšlet, že by na ní měli upgradeovat, protože jim to dá vlastně největší, nejdelší support. Je to odladěná verze, skutečně vybudovaná pro to, aby mohla fungovat takhle dlouho pod supportem. Ale samozřejmě nikdy vám nebudeme bránit v tom se podívat i na ty verze novější, pakliže by v nich byla nějaká funkcionalita, kterou prostě musíte neodkladně mít, tak samozřejmě ta možnost tam je, jenom je třeba počítat s tou délkou supportu. Dobrou zprávou je, že na 19 můžete přejít z těchto 4 verzí napřímo, to znamená, nemusíte přemýšlet o nějakých meziskocích, nemusíte řešit nějaké jiné metody importu, exportu té databáze, skutečně od 11.04, což je tedy terminal release verze 11.2, a výše, tak vlastně respektive z těch 4 konkrétních verzí, tak můžete udělat přímý upgrade na 19. Určitě jste si všimli, a už je to asi poměrně známý a všichni jsme si na to tak nějak zvykli, ale možná je mezi vámi někdo, kdo třeba je zvyklý na tu naší starší nomenklaturu verzí 11, 12, 10, 11, 12 a podobně, a proto se diví, nebo může přemýšlet, že třeba zaspal nějakých 6 verzí, tak nestalo se tak. V roce 2018 jsme změnili tedy to pojmenování verzí a přešli jsme na číslo verze, které odpovídá roku, ve kterém byla databáze vydána. To znamená, po 12 logicky následovala 18 a 19, ale můžete si všimnout, že tam jsou i, že tam je vlastně interní označení, které říká, že 19 je vlastně finální release té rodiny databází 12.2. To znamená, někde, abychom to neudělali příliš jednoduché pro všechny, se můžete setkat i s označením 12.2.0.3 pro verzi 19. Nicméně bylo to zejména, když byla uvedena na trh, že tam docházelo trošku k nejasnostem, nicméně musím uznat, že v posledním zhruba alespoň minimálně půl roce, tak už všichni vědí, že prostě 19 je 19 a jak to celé bylo, ale jenom pro jistotu jsem to sem uvedl. Zároveň mi tohle ten slide slouží k vyřčení toho, že se nebudeme bavit pouze o funkcionalitách, které se objevily v samotné 19, ale krátce budu chtít projít i novinky právě z verzí 12.2 a 18, abychom měli takový kontinuální přehled, jak postupně ty funkcionality přibývaly. A samozřejmě všechno, co se objevilo ve 12.2 a 18, tak je dostupné právě i ve verzi 19. Takže začneme 12.2, respektive 12.2.1. První, co zmíním, tak je funkcionalita shardingu, která nám vlastně umožňuje více databází prezentovat jako jednu a pomoci tak škálování. Ta funkcionalita v podstatě umožňuje mít jednu logickou databázi pomocí takzvaného shardovacího klíče rozdělenou na více fyzických zařízeních, na více samostatných databází. To znamená, že tím zajistíte právě škálovatelnost toho řešení, můžete tím zajistit například geografickou dostupnost, kdy část dat, která je relevantní pro určitou oblast, umístíte blíže té dané oblasti a naopak jiná data, která jsou relevantní pro druhý konec zeměkoule, můžete umístit právě tam. A samozřejmě tím můžete zvýšit i, řekněme, dostupnost toho celého systému, protože výpadek jedné části těch dat, jednoho toho střípku, toho shardu, tak neovlivňuje dostupnost těch ostatních, řekněme, částí celé té infrastruktury. Rozdělení těch dat funguje na principu, jak jsem zmiňoval, shardovacího klíče, dále je dostupný takzvaný sharding katalog, ve kterém vlastně jsou umístěny
řekněme, nápovědy, jak se dostat ke kterým datům, na kterém z těch střípků databáze jsou umístěny, tak abyste skutečně měli přístup ke všem datům. Další velká změna se týkala funkcionality, nebo spíš budu říkat architektury multitenant, která jako taková byla představena, pokud se nepletu, ve verzi 12.1 a v podstatě už tehdy bylo oznámeno, že to bude, řekněme, primární architektura pro Oracle databázy v následujících verzích. Blíže popíšu její princip dále, nicméně řekněme, že to je poměrně velký skok, velká změna v rámci Oracle architektury a proto se s těmi vylepšeními právě toho multitenantu setkáme prakticky ve všech následujících verzích. To, co přišlo ve 12.2, tak bylo velmi kritické pro tu přidanou hodnotu multitenantu. Bavíme se o bezvýpadkové relokaci a klonování těch pluggable databází. To znamená, že vy máte tady nějakou pluggable databázi, ze které třeba potřebujete udělat klon pro prostředí, řekněme. A nyní ho můžete vlastně bezvýpadkově vytvořit v jiné kontejnerové databázi, tam může být na jiném železe, může být v cloudu a podobně. Provedete to bezvýpadkově. Z toho klonu si potom můžete udělat nějaký golden image a na něm potom vlastně provádět testování, máte k dispozici živá data, aniž byste nějakým způsobem schazovali vaši produkční databázi. Můžete si potom naklonovat samozřejmě, nebo nasnapshotovat a zároveň zaživa do ní doplňovat informace, data z té primární databáze, třeba jednou za týden. Takže řeknete, že jednou týdně chcete doplnit deltu těch primárních dat na vaši testovací databázi a ten multitenant se o to v podstatě postará za vás opět bezvýpadkově. To samé platí pro relokaci. Vlastně díky téhle té klonovací funkci, tak můžete relokovat pluggable databáze mezi CDB databázemi nebo těmi kontejnerovými databázemi v podstatě bezvýpadkově. Nejprve se vytvoří klon, poté je přesměrován trafik na tu novou databázi. Takže skutečně té 12.2 se otevřela tahle poměrně důležitá velká část té funkcionality multitenantu. Autonomous Health Framework, jenom v rychlosti, je to nějaký soubor komponent, které analyzují diagnostická data, databáze a snaží se vlastně proaktivně identifikovat, kde by mohly vzniknout nějaké problémy. Je to funkcionalita primárně, řekněme, se týkající naší autonomní databáze. Objevily se nové schopnosti v rámci in-memory optiony, přesněji je to možnost využívat i na Active Standby databázi a využívat in-memory v součinnosti s JSONovými dotazy. A poslední, co zmíním u 12.2, tak je online enkrypce, šifrování, které je nyní nově možné provádět bezvýpadkově vlastně zaběhu. To znamená, že když se rozhodnete nějakou svou stávající databázi zašifrovat pomocí Transparent Data Encryption, tak již nemusíte plánovat její odstávku a můžete vlastně to zašifrování provést zaživa. Tak, v 18. se databáze začala kamarádi z Active Directory, to znamená, je tam nějaká delegace uživatelů a podobně, můžete není v podstatě bezproblémové uživatele s ADčka využívat i v rámci databáze. Objevilo se propojení toho shardingu, o kterém jsem hovořil na předchozím slajdu, s Real Application Clusterem, s RACčkem. Znamená, že můžete vlastně logicky přiřazovat ty střípky databáze nebo tabulky k jednotlivým instancím RACčka. To znamená, dává vám to trošku více možností v rámci architektury celého toho řešení. Opět vidíme zmínku o multitenantu, tentokrát v souvislosti se snapshoty. V podstatě objevil se tento carousel, nebo kolotoč, na snapshoty, který v podstatě dělá point-in-time kopie těch jednotlivých pluggable databází. Řeknete, kolik jich chcete, například 7, každý den jednu. A ten kolotoč v podstatě
vždycky tu nejstarší, tu nejstarší kopii, tak nahradí nejnovější vždycky, když ji má províst. To znamená, že máte stále k dispozici v našem případě třeba těch 7 point in time kopií té databáze a nemusíte se vlastně o nic více starat, automaticky je vždycky ta nejstarší nahrazena novým snapshotem. MemOptimized Row Store je funkcionalita, která se soustředí na co možná nejlepší práci s malými daty. Je to s velkým množstvím malých dat, malých zápisů nebo malých lookupů. Takže to jsou dvě hlavní vlastně části této funkcionality, Fast Lookup a Fast Ingest. Funguje to na principu nějaké samostatné paměťové oblasti v rámci SGA, do které se buď bufrují dotazovaný data z tabulek, anebo naopak se do ní nejprve bufrují vlastně data, která je potřeba zapsat na disk. Uvidíme na dalším slajdu, k čemu je to vhodné. Private Temporary Tables, opět v rychlosti jsou to tabulky, které v podstatě celý svůj život prožijí v paměti, jsou dočasné, skoro až jepičí, protože jsou automaticky dropnuté na konci sessiony nebo transakce podle toho, jak si je nastavíte, to znamená, potřebujete-li rychle vytvořit, vyzkoušet nějakou tabulku, můžete to tak udělat, je to v paměti, dál se o ní nemusíte starat, automaticky zmizí na konci sessiony nebo transakce, jak jsem říkal. Tak, High Speed Data Ingestion je v podstatě optimalizace databáze pro práci s, jak už jsem říkal, velmi velkým množstvím velmi malých dat. Typicky je zdrojem tohohle z toho jevu práce s IoT, Internet of Things, s zařízeními. Znamená všechny ty senzory, čidla, teploměry a podobně, tak nám vysílají obrovské množství dat. A aby databáze byla schopna zpracovat, tak vlastně se nějakým způsobem nabafruje a až poté začne zapisovat přímo do databáze jako takové. Je to další krok směrem k nějaké té, řekněme, konverze nebo konvergovanosti databáze, kdy vlastně přidáváme další tu skládačku do schopností databáze a možností, které poskytuje. Active Data Guard Redirect je další rozšíření schopností Active Data Guardu. Nyní vlastně můžete na standby databázi vysílat DMLka, nějaké příkazy, požadavky. Je to o něco pomalejší, než když je posíláte na primární databázi z toho důvodu, že vlastně z toho standby je to nejprve na primární, kde je ten příkaz vykonán a až poté je potvrzen a ukázán uživateli prostřednictvím té standby databáze. Takže o něco pomalejší, ale další přidaná hodnota pro Active Data Guard. Automatické indexování je funkcionalita autonomní databáze. Měla by se v budoucnu objevit i u vlastně tradiční Oracle databáze a dělá přesně to, co byste čekali, že dělá podle toho názvu, to znamená sama vytváří indexy, nějakým způsobem je testuje před tím, než jsou nasazeny a ukazuje, k jakému zlepšení došlo v rámci těch SQL dotazů po aplikaci právě těch autonomně nebo automaticky vytvořených indexů. Hybridní partitionované tabulky, zde se bavíme v souvislosti s optional partitioning, kde vlastně nyní máme možnost méně používaná data uchovávat na levnější storage, aniž bychom je tím nějakým způsobem oddělili od databáze. To znamená, v rámci partitioningu vy můžete říct, že tyhle ty 5 let staré partitiony vás zajímají málo a nepotřebujete mít na rychlý storage a tak je dáte buď na nějaký tradiční file systém nebo třeba do nějaké objektové storage v cloudu, to vše je podporováno, aniž byste tím k ním vlastně ztratili přístup, nedojde tím tedy k nějakému oddělení, vytržení z té databáze a jejich archivaci, jenom to sedí na levnější storage. A dále pak vylepšení v JSONu, nebudu zabíhat do detailů. Co se týče dalších zlepšení, tak databázový Configuration Assistant nyní umožňuje v Silent Mode dělat věci, jako vytvářet duplikáty nebo kopie kontejnerových databází.
umí vytvořit pluggable databázy pomocí klonování ze vzdálené pluggable databáze a přesunovat vlastně PDB mezi jednotlivými kontejnery, zase, jak jsme říkali, bezvýpadkově, ale i právě v tom silent modu, tak jako všechno ostatní, poměrně zajímavé to je. Co se data pumpu týče, tak nyní umožňuje při importu databáze vynechat tu klauzuli o šifrování. To znamená, že když potřebujete přesunout šifrovanou databázi do nešifrovaného prostředí, může to být třeba z cloudu do on-premisu, z Oracleho cloudu do on-premisu, tak máte vlastně možnost si ulehčit práci tím, že to šifrování při importu vlastně řeknete, že vás nezajímá databáze, bude nahrána, nešifrována. Dále existuje několik nových možností pro snížení času potřebného pro transportable export-import. Například je možnost nastavit, jak dlouho musí být soubory v tablespaceu nastaveny pouze na read-only. Je možnost, a ideálně pouze pro nějaká testovací data a podobně, vynechat closure check právě při této aktivitě a podobně, takže tam, kde se to může hodit, je možnost tohle urychlit. Existuje nyní možnost vytvořit uživatele bez hesla, když by to někomu přišlo vhod. Došlo ke změnám v licencování, specificky u Privilege Analysis, která je nyní dostupná v rámci Enterprise Edition, zatímco dříve bylo potřeba vlastnit Option Database Vault. Ale ta funkcionalita Privilege Analysis je šikovná, pokud se snažíte nasadit politiku, říká se tomu least privilege, tedy co nejmenších oprávnění pro uživatele. Jelikož vy díky tomu můžete zjistit, kdo co skutečně používá a tedy potřebuje a nedávat mu nic navíc, jenom v rámci toho, že to bude snažší udělat a tomuhle uživateli všechna práva a tě klid, kdyby to náhodou potřeboval. Díky Privilege Analysis se vlastně zjistíte, co skutečně používají, co skutečně mohou potřebovat a pouze to jim dáte, typicky, když máte více administrátorů. A jak jsem říkal, nyní dostupný bez Option Database Vault, stačí mít základní Enterprise. Co se DataGuardu týče, tak umí flashback standby databáze, i když zároveň probíhá flashback primární databáze a restore pointy se nově propagují z primární na standby lokalitu. To znamená, že administrátor, i když například odstraní restore point na primární databázi, tak se to promítne do toho standby. A poslední věc, kterou zmíním, tak je podpora ADDM, Automatic Database Diagnostic Monitor, pokud se nepletu, pro pluggable databáze. To znamená, že vy můžete vytvářet AVR reporty pouze na úrovni těch PDBček, nikoli na celou kontejnerovou databázi, takže trošku větší granularita, se kterou můžete nyní pracovat. Dostanete slajdy, jak zmiňoval kolega, i nahrávku, takže netřeba dělat poznámek. Já možná ještě do toho slajdu tady přidám odkaz jenom na detaily k těmhle s těm funkcím, abyste to nemuseli sami dohledávat, jenom ať to vidíte někde v release notes a podobně. Jak jsem říkal, hlavním cílem 19 tak je skutečně ta dlouhodobá stabilita, to, aby ta databáze byla co nejlépe odladěná pro ten dlouhodobý support. Product management říká, že byly opraveny asi tisíce bugů a že proběhly skutečně stovky, či opět možná tisíce člověko let, což je tedy nějaká paralela na člověko hodiny, tak člověko let regresního testování, že probíhala skutečně velmi dlouhý beta testovací program, bylo sebráno hromada feedbacku od zákazníků. Skutečně všechno proto, aby jsme mohli 19 označit jako long term support release. Tak, tolik v rychlosti k těm funkcionalitám. Nicméně změny, které se odehrávají v rámci verzí, tak občas, už jsme to trošku nakousli, nejsou jenom o tom, že teď můžete dělat tohle. Občas je to i v tom smyslu, že teď můžete dělat tohle, zatímco dřív jste to mohli dělat pouze s nějakou placenou optionou. My jsme se o tom bavili v rámci toho
Database Vaultu, který nyní již nepotřebujete na Privilege Analysis. A něco podobného se stalo i s některými dalšími optionami. Možná jste to i zaregistrovali. Optionů je skutečně celá řada a hrozně rád bych jako teďka řekl, že všechny jsou zdarma. Nejsou, není to tak. Ale v rámci té strategie tak skutečně u některých došlo ke změnám. Primárně se to týká optionu Advanced Analytics nebo taky Oracle Machine Learning, to občas vidíte, a Spatial a Graph. To byly tradičně placené optiony, které nyní jsou součástí vlastně standardní licence Oracle databáze. Znamená, že některé části toho můžete udělat i USAčka, netýká se to pouze enterprisky. No a dále tam vidíme ten multitenant a malou hvězdičku k tomu, takže multitenant skutečně není zcela zdarma, ale od verze 19 dál, tak můžete vlastně využívat 3 pluggable databáze na 1 kontejnerovou databázi, aniž byste k tomu potřebovali licenci. A tohle to platí i pro SEčko, musíte mít konkrétní verzi, myslím, že to byla 19.8, ten release, pokud se nepletu. Každopádně kolega Mike Dietrich má svůj blog, který je možná některým vám znám, to skutečný jako mega guru na otázky upgradeování migrací databází a právě tam zkoušel tuhle tu optionu nebo tu architekturu tří pluggable databází na SEčku a vydařilo se mu to. V rychlosti k multitenantu. Já jsem o něm hovořil, jako byste ho všichni znali a byli s ním nejlepší kamarádi a všichni ho v podstatě využívali. Nicméně, jenom abychom byli fair k těm, kteří třeba neměli ještě tu možnost, tak je to architektura, která si klade za cíl vlastně zjednodušit správu vícero databází. Ono máme nějaké výzkumy samozřejmě, ne my, ale i ostatní databázoví vendoři, kteří říkají, o kolik databází se prostě tradičně administrátoři starají, někde ve Spojených státech je to třeba 50 na hlavu a podobně, což je poměrně velké číslo a proto vlastně product management usoudil u té verze 12.1, že by bylo dobré jim v tom nějak pomoci. A došlo tedy k tvorbě téhle architektury multitenant, která vlastně odděluje tu část databáze z daty od té části správcovské. To znamená, že co se týče věcí, jako jsou fyzické zdroje, procesor, paměť, nějaké backgroundové procesy a podobně, tak to je ta takzvaná CDB, kontejnerová databáze, do které jsou vkládány ty samotné datové databáze v uvozovkách, což jsou ty pluggable databáze, PDB. Na tom obrázku, který jsem, když tak na to koukám, mohl trošku zvětšit, tak vidíme příklad 3 těch pluggable databází, pricing, retail, CRM, které jsou vlastně zapojeny do té kontejnerové databáze. Výhodou je, že vy, když potom spravujete tu kontejnerovou databázi, tak jsou vlastně všechny ty činnosti, které provádíte, pokud neřeknete jinak, aplikovány na všechny ty pluggable databáze. To znamená, že v tomhle případě, my když řekneme zálohuj tuhle kontejnerovou databázi tímhle způsobem, nebo aplikuj patch tohle číslo na tuhle kontejnerovou databázi, tak jsme tím zazálohovali, nebo opečovali, nebo upgradeovali, nebo udělali cokoliv jiného, co děláme na databázích pro pricing, retail a CRM. A to jsou přesně tři, teda ne přesně ty tři, ale příklad těch tří databází, které vlastně můžete tímhle tím způsobem obhospodařovat, aniž byste kupovali tu optionu multitenant. Takže můžete to skutečně tuhle architekturu vyzkoušet a začít s tím hrát a začít se na to zvykat, protože Oracle tomu velmi věří a i díky tomu vlastně teďka dává od verze 19 dál možnost tu architekturu v podstatě zdarma vyzkoušet v rámci 3 pluggable databází. Pokud by vám 3 byly málo, tak samozřejmě řešení existuje i nadále ve formě placené optiony multitenant, kterou můžete dokoupit, která vám na tradičním komoditním hardwareu v on-premisu tak dá možnost takhle vytvořit 252 pluggable databází na jeden kontejner. V případě, že byste provozovali Oracle databázy na našich engineer systémech Exadata nebo ODA, tak je to až 4200
96 plugable databází na ten jeden kontejner. Takže skutečně velká, řekněme, páka, kterou můžete využít při té správě a pokud možno tím co nejvíce odlehčit při administrativě nebo právě administrátorům, lépe řečeno. Jak vidíte, platí tohle to vlastně i na cloudové databáze. Tak, ještě v rychlosti proběhneme ty další dvě opčny, které jsme zmiňovali. Začneme Advanced Analytics, či Machine Learning, jak jsem říkal, dříve placená opčna, nyní součást základní licence Oracle databáze. Vlastně přináší schopnost tvořit prediktivní analýzy, data mining, nebo nějaké statistické analýzy přímo v databázi. Takže lidé se zájmem o tato data, či činnosti, typicky nějací analytici, nebo setkáváme se s termínem data scientists, tak se k ním dostanou prostřednictvím SQL, existuje vlastně plugin pro SQL developer, nebo prostřednictvím RK, a tuším, že i Pythonu. Velkou výhodou je potom skutečnost, že se všechno odehrává přímo na té databázi a tady vám odpadá nutnost pořizovat nějaký samostatný server na tuhle tu ML analytiku nebo řešit zabezpečení dat při jejich přesunu a podobně. Zároveň vlastně díky tomu, že to běží v rámci toho databázového engineu, tak je možnost zajistit velmi dobrý výkon těchto z těch dotazů a výpočtů. A proto, aby vlastně databáze umožnila tuhle tu funkcionalitu, tak v ní je více jak 30, pokud se nepletu, algoritmů strojového učení, který vlastně můžete využít. Tak druhou tohle s tou opčnou, ke které nepotřebujete samostatnou licenci nyní, tak je Spatial and Graph. Já ještě řeknu tyhle ty dvě, Analytics, Advanced Analytics a Spatial and Graph, tak nejsou nutně vázány na verzi 19. Ono to vlastně bylo oznámeno v roce 2019, pokud se nepletu, ale tuším, že je možnost i s nějakými staršími verzemi, ale když tak s námi ověřte, kdybyste měli chuť se na to podívat, vyzkoušet to s nějakými verzemi před 19. Nicméně, graf nám tedy pomáhá rychle určovat vztahy mezi, řekněme, položkami, nějakými vertexy. Ať už se jedná o to, jak se tyhle mezi sebou ovlivňují, či jaké jsou mezi nimi závislosti. Přímo v databáze je k dispozici nějakých 50 analytických funkcí, které s tím pomáhají. Takže když se podíváme například, vezmu nějaký manufacturing, a můžeme řešit třeba sledování. Takže máte svolávací akci a při ní vlastně díky grafu můžete vysledovat vztahy mezi těmi součástkami, které byly vyrobeny v určité továrně, v určitém čase a těmi produkty nebo automobily v tomhle případě, do kterých byla namontována. To znamená, že při té svolávačce tak máte vlastně poměrně rychlý způsob, jak zjistit, kterých vozů se to týká. A to je jenom příklad, který jsem někde viděl, který mi přišel takový poměrně hezky vysvětlitelný a pochopitelný. Samozřejmě se to dá aplikovat na celou řadu dalších typů použití. Ta spatial část tak v podstatě zajišťuje, že aplikace díky ní mohou obsahovat lokační údaje a díky tomu například pracovat s věcmi, jako jsou výpočty vzdáleností mezi místy, lidmi, věcmi, zase záleží na typu použití. Takže nějaké analýzy přepravy telekomunikačních nebo utility sítí, obchodní teritoria a tak podobně. K tomu všemu tam jsou, a tady už myslím, že stovky dokonce, různých operátorů a funkcí, které jsou právě zaměřeny na spatial nebo mapové, chcete-li, použití. Takže tohle z toho nyní můžete nějakým způsobem začít utilizovat, využívat. No a poslední, pro někoho možná dobrá zpráva, je, že došlo k drobné změně na straně Oracle NoSQL Enterprise edice, kdy nyní pokud máte nějaké nepoužité Enterprise Edition licence, jakože standardní Database Enterprise Edition, tak je můžete využít vlastně k provozu Oracle NoSQL Database Enterprise Edition.
Zase máte tady dva odkazy, které to nějakým způsobem dále vysvětlují. Nicméně to je ta změna. V podstatě licence Enterprisey nyní obsahuje licenci NoSQL Enterprise Edice. Takže jenom pokud by pro někoho bylo zajímavé, tak je možnost tohle z toho využít. Tak, abychom ještě, řekněme, ukojili zvědavce, kteří se nemohli dočkat zpráv o 21, tak máme tady taky o tom slajdík. Jedná se tedy o inovační release z dlouhodobého pohledu, jak jsem říkal, spíše doporučujeme jít na tu 19, tak já tady nepůjdu úplně do detailu těch jednotlivých novinek. Důvod je nejen tohle, ale i fakt, že pro on-premise svět tak byla 21 vydána vlastně tento pátek 13. tento měsíc zatím na Linux, ale je pravda, že byla již předtím nějakou dobu dostupná v rámci Oracleho cloudu. Nicméně od pátku 13. šťastné datum, tak byla vydána i pro Linux, vlastně pro on-prem. Ty hlavní funkce bych rozdělil asi do tří částí. Pro vývoj, pro analytiku a pro, řekněme, administrátory. Pro ten vývoj poměrně velkým tématem jsou blockchainové tabulky, což jsou tedy nějaké nezaměnitelné tabulky, ve kterých jsou řádky navzájem kryptograficky provázány, aby v nich nemohlo dojít k nějakým změnám. A i zde vlastně platí, že můžete využít SQL tak, jak jste zvyklí. Blockchain je jako téma, hodně o něm slyšíme, konečně se začíná nějakým způsobem ukazovat i, že by nemusel být použitelný pouze pro krypto, takže tenhle ten krok Oracle databáze je nějakým způsobem zaměřen zase na to rozšíření té funkcionality a na další krok blíže té skutečně konvergované ideje. Zmíním JSON, kde došlo zase k zrychlení skenování a updateování, že až 10x pro to skenování a 4x, 5x pro updateování. Nově bude možnost spustit JavaScripty přímo v databázi a v neposlední řadě, když hovoříme o vývoji, tak musíme zmínit Apex, který je z databází jako velmi pevně svázán. V něm vůbec nepůjdu do detailů, není úplně tématem, nicméně i ten je neustále vyvíjen, neustále aktuální a skutečně velké téma pro Oracle. Pro tu analytiku, jak jsem říkal, se objevily další machine learningové algoritmy, tam nějaká detekce anomálí, nové regresní klasifikační analýzy a pro zatím primárně autonomní databáze i funkce AutoML, která vlastně přináší zjednodušení tvorby těch modelů strojového učení díky věcem, jako je automatický výběr algoritmů, pomoci při výběru nejvhodnějších dat, automatickému ladění těch parametrů zvoleného modelu a podobně, aby vlastně podpořila nebo umožnila tu práci s machine learningem a lidem, kteří nejsou ti data scientists, dělám tady uvozovky ve vzduchu. Došlo k vylepšení in-memory funkcionality a grafu z pohledu výkonnosti, to znamená rychlejší kreslování těch dat a podobně. Pro administrátory rychle zmíním podporu persistentní paměti, persistent memory, což je vlastně podpora Intel Optane chipů na komunitním hardwareu. Dříve to bylo v Exách, pouze v Exách X8M, nyní i na komunitním hardwareu s Intel Optane, tak vlastně to můžete použít. Ta persistentní paměť nebo PMEM někde uvidíte, tak vlastně zajišťuje, že SQL dotazy běží přímo na datech uložených v tom namapovaném persistentním file systému, takže tím vlastně odpadá potřeba větší mezi paměti, ulehčí se tam IO operacím a podobně. Multitenant Data Guard, opět téma týkající se multitenantu. Máme možnost vytvořit standby databázy přímo na úrovni pluggable databáze PDBčka, nikoli pouze na celé té kontejnerové databázi. A sharding došel taky vylepšení, je tam nový nástroj pro rozbory schémat, který vlastně umí poskytovat doporučení pro sharding a podobně. A jedním z hlavních důvodů, proč se Oracle soustředí na strategii té konvergované databáze, vlastně vidíte v těch jednotlivých fičurách, hezky česky řečeno, které se objevují, tak je nějakým způsobem podporovat moderní aplikace, kde vlastně vidíme trend k tomu, že ty databáze podporují čím dál tím více
datových typů a workloadů, takže máme jako příklady nějaký relační, dokumentový, spatial graph, časový a podobně. Stejně tak ty workloady, už velmi často nehovoříme pouze o tradičních transakčních nebo analytických, ale vstupuje do toho právě IoT, Internet of Things, vstupuje do toho strojové učení a aplikace se snaží to, nebo ty moderní aplikace se snaží to v co největší míře využívat. A občas to vede k situaci, kdy potom vývojáři šahají po různých typech databáze a to sebou přináší určitá úskalí. A to jsou vlastně dvě témata, jak vznikne to, že přibývají další databáze do architektury a jaká úskalí to přináší, tak to jsou dvě témata, ke kterým se teďka dostaneme v následujících pár slidech. Takže začneme. Naší groundbreaking application, takže naší nějakou dechberoucí aplikací, kterou jsme vytvořili, ale pořád s ní nemusíme být úplně spokojení. Můžeme si říct, že by bylo super, kdyby ta naše aplikace uměla další nové skvělé věci, jako například pracovat s lokalitou, aby prostě věděla, kde uživatelé jsou, kde jsou nějaké zajímavé body pro ně a podobně. Takže najednou začneme pociťovat potřebu pracovat s nějakými lokačními daty. A tady jenom takový malý disclaimer. Samozřejmě jsme v Oracle prezentaci, takže ten příklad velmi nahrává do karet té ideje, o které jsem hovořil, o které budu ještě hovořit. Nicméně nejde mi o to tvrdit, že prostě každá aplikace potřebuje lokační data, každá aplikace potřebuje pracovat s JSONem a podobně. Ale můžete si v tom nalíst prostě ty části, které jsou relevantní pro vás a nějakým způsobem jakoby vstřebat tu hlavní ideu. Takže to, že to přesně zapadá do toho, o čem jsem hovořil, o čem budu hovořit, je jedna věc, ale je to skutečně koncept, řekněme, který vám chci představit. Takže přidali jsme databázi, která umí spravovat informace o místech nebo lokacích a museli vytvořit nějakou replikaci, zajistit transformaci těch dat, aby správně komunikovala s tou aplikací. Potom si řekneme, že by bylo prima, kdyby jsme měli ještě nějaké analytické nebo nějaké reporty pro naše biznisové uživatele, takže přidáme nějakou databázi, která se bude zaobírat tímto. Potom samozřejmě 21. století potřebujeme IoT, to znamená přidáme databázi, která nám umožní pracovat právě s tím. No ale, jak jsem říkal, 21. století potřeba myslet na bezpečnost toho, co děláme, to znamená všechny ty databáze a všechny ty replikační cestičky a spoje a integrace musíme zabezpečit. No a ruku v ruce s tím, tak jde i nějaká strategie pro disaster recovery. Musíme zajistit dostupnost té aplikace, co se stane, když nám, nedej bože, vyhoří datový centrum. Takže pro každou tuhle jednotlivou část musíme vyřešit i nějakou DR strategii. No a samozřejmě jsme najali data scientistu a datového vědce, jak mi ten překlad pořád úplně nejde přes jazyk, pardon. A ten řekne, že prostě musíme začít pracovat s nějakými machine learningovými algoritmy, takže tam přidáme ještě trošku komplexity. No zkrátka, vznikla nám situace, ve které je naše aplikace obklopená hromadou různých replikačních a ETL propojů, komunikuje s 1, 2, 3, 4 dalšími databázemi a každou z nich jsme museli nějakým způsobem zabezpečit a zajistit pro ní DR. A to sebou samozřejmě přináší určitá úskalí. Těch následujících pár slidek se pokusím je nějakým způsobem rozklíčovat a co možná nejjednodušeji pro někoho možná až primitivně popsat, ale skutečně jde o to vám představit ten primární koncept. Takže každá databáze bude mít nějaký své APIčko, programovací jazyky, modely, s tím se prostě musí počítat na straně té aplikace, kterou my vyvíjíme. Takže já hrozně nerad si v uvozovkách dáme proměnou, beru do huby konkurenci, ale jenom jako příklad řekněme, že psaní programování v Auroře bude mít jiný specifika než v Redshiftu. Je to pochopitelný, každá z databází je
specializovaná na něco jiného a v tom, co dělá, je velmi dobrá. Nemá smysl to zastírat. Může tím ale také dojít k... Je to tady něco, na co musíme myslet, že prostě ta aplikace bude s těmi databázemi nějakým způsobem komunikovat a ty způsoby nemusí být shodné napříč těmi různými databázemi. Dále pak může tady dojít k nějakému si uzamčení se do ekosystému, takže když znovu teda použiju tu Auroru, tak nikde jinde než v AWSku ji nespustíme. Můžeme si říct, že chceme tu naši Auroru pustit na Azure nebo na GCPčku nebo v Oracle nebo v on-premu. Nejde to. Samozřejmě můžete namítnout, že přístupem všechno v Oracle, tak v podstatě děláte to samé, tady nějaký vendor lock-in a podobně, ale pořád vám zůstává vlastně ta možnost tu databázi provozovat na vámi zvolené infrastruktuře, cloudu a podobně. Vlastně ta otevřenost té infrastruktuře, té technologii pod tou databází tam stále zůstává. Samozřejmě vendor lock-in jako je pořád prostě téma, tomu se jako nikdy nevyhneme, ale snažíme se jakoby tím konceptem té konvergované databáze otevřít otázky, které nebo témata, která možná svou výhodností převáží právě ten strach z vendor lock-inu. To přizpůsobování se různým požadavkům každé jednotlivé databáze pak není otázkou, která je zajímavá jenom pro ty samotné aplikace, ale i pro tým, který bude ty databáze spravovat. Takže je pak potřeba zajistit, aby na každou technologii byl k dispozici expert s trošku odlišným skillsetem. Samozřejmě jsou tady tací a před nimi musíme smeknout a zahrnout je zlatem, kteří se nezaleknou správy mnoha různých databázových technologií, ale není jich na tom trhu, troufnu si tvrdit, úplně mnoho a je to zase další věc, se kterou je třeba počítat, tedy ta správa a ten skillset v týmu. Tím dalším úskalím může být konzistence dat, takže jaká databáze ukazuje ty správné informace, ta správná data, například o zákazníkovi, teritoriu, součást produktu. Takže tam vyvstává potřeba řešení pro nějaký data management, datovou konsolidaci, konzistenci, nepřetržité sledování datových toků a podobně. A nejde jenom o ten pohyb mezi těmi databázemi a o to, kde teda zrovna leží ta pravda, ale zároveň o zajištění vlastně transformace těch dat a o testování, že ta data budou opět uvozovky správně fungovat. To je vlastně velmi zjednodušený, ale že budou mít správný datový typy a podobně. To znamená, ta transformace je tam taky poměrně důležitý téma, na který je třeba myslet. Zabezpečení. Museli jsme se k tomu dostat. Vždycky se starat o víc různých databází, tak bude náročnější, než zabezpečovat pouze jednu. Slyšel jsem v jedné naší prezentaci krásný, byť jako extrémně zjednodušený příklad, ale když si představíme, že máme tři nějaký šuplíky, v jednom jsou nože, v dalším nůžky a ve třetím ta pletací jehlice. Tak všechno to jsou prostě věci, ke kterým úplně nechceme, aby se dostaly naše tříletý děti. No a my místo toho, abychom měli tyhle tři šuplíky zamčený třemi samostatnými zámky s třemi samostatnými klíči, tak pro nás bude snaží všechny ty věci vzít, dát je do jednoho šuplíku, ten zamknout jedním klíčem na jeden zámek a mít tedy klid, že naše ratolest je v bezpečí. A u těch databází, já jsem vás varoval, že to je velmi extrémně zjednodušený, ale pro představu. U databází je to trošičku podobný. Navíc, pokud je potřeba potom na těch bezpečnostních politikách něco změnit, potřebujeme vyměnit ten zámek, protože se do něj někdo třeba dobejval pomocí vidličky z nezamčeného šuplíku, tak je potřeba tyhle ty změny zohlednit vlastně na každý té databázi samostatně. To znamená, ať už je to po nějakém útoku, ať už je to po globální změně politiky, kterou vaše firma, váš zákazník může udělat, tak je potřeba to vlastně všechno zohledňovat jedno po druhém a aby to všechno do sebe správně zapadalo. S tím souvisí i vlastně dostupnost nějaké škálování.
protože ty překážky tam jsou podobné. Různé databáze zase budou využívat různý nástroje k zajištění dostupnosti škálování a je na vás se s nimi nejen naučit pracovat, ale zejména to správně naimplementovat, aby vlastně v tom výsledném produktu bylo dosaženo těch kýžených úrovní dostupnosti SLAčka, RPOčka, RTOčka napříč celým tím ekosystémem. A jak jsme si ukázali na tom rozrůstajícím se a neustále se komplikujícím slajdu s aplikací s mnoha databázemi, tak to samý platí, pokud budeme mít víc lokalit, budeme řešit synchronizovaný databáze, budeme řešit disaster recovery a podobně. A možná tohle všechno, o čem jsem hovořil, to použití různých databází pro různé účely, by se dalo shrnout tím, že řetěz bude vždycky jenom tak silný jako jeho nejslabší článek a na to zkrátka je potřeba pamatovat při návrhu takovýhleho řešení. Dá se tedy říct, že vlastně každá z těchto databází musí nějakým způsobem splňovat nebo řekněme stát na několika pilířích či stavebních prvcích, které my říkáme, že pro Oracle databázy jsou zabezpečení, výkon té databáze, její škálovatelnost, schopnost jednoduše spravovat a schopnost u ní zajistit vysokou dostupnost. Tohle jsou takový ty základní stavební kameny, které my tvrdíme, že vlastně každá databáze v rámci návrhu musí nějakým způsobem splňovat. A proto říkáme, že ta konvergovaná idea, kterou razíme, tak je výhodná v tom, že vlastně všechno je automaticky splněno tím jedním nastavením pro celou řadu workloadů. Bavili jsme se o té datové analytice, klasickém transakčním nasazení. Zmínil jsem IoT víckrát, než jsem čekal, že udělám, nebo právě nějaký vývoj aplikací. Ale to samé je možné aplikovat i na datové typy, které budeme v rámci té databáze používat. To znamená už nějaké místní údaje, grafické, JSON, blockchain. Prostě všechny, které můžeme třeba dodatečně zjistit, že budeme chtít předat do té aplikace, tak automaticky v rámci té konvergované databáze, toho konvergovaného designu, tak vlastně pokrývají tu bezpečnost, výkon, škálování, správu i vysokou dostupnost. Ještě když dobuduju ten slide, tak uvidíme, že vlastně ten spatial graph, data science analytics jsou označeny zase hvězdičkou, že dříve to byly placené optiony, teďka už nejsou. A hlavním důvodem, hlavní logikou za tímto rozhodnutím bylo právě umožnit tahle celou ideu a konvergovat ta data do jedné databáze, tak abyste je nemuseli přelívat z jedné do druhé, tak jak zrovna bude potřeba. Občas ještě ukazuju slajdík, na kterém je porovnání s Oracle databáze s dnešním chytrým telefonem. I vlastně dříve jsme u sebe nosili, poznám telefon, těžčasnější z nás, který uměl volat a možná psát zprávy. K tomu nějaký poznámkový bloček, doma jsme měli budík, občas jsme sebou vzali foťák, někdo nosil Walkmana, Discmana, minidisk. A to všechno jsme vlastně nahradili jedním zařízením, tím chytrým telefonem, který nám tohle všechno umožňuje dělat. Takže sladík jsem nepoužil, ale aspoň jsem vám ho tady popsal jako takové shrnutí té idei, která vlastně bude i nadále nějakým způsobem ovlivňovat a směřovat ta rozhodnutí, která budou stát za novými verzemi Oracle databáze. Tohle je ten směr, který to nějakým způsobem bude řídit. A doufám, že jste z těch několika předchozích slajdů pochopili, proč si myslíme, že to je správný a že to může být poměrně zajímavý a výhodný, pokud se rozhodnete na tenhle ten směr naskočit nebo mu věřit a využít těch jeho benefitů. No a ještě jsem vám slíbil rychlou zmínku o performance health checku, což už je takový skutečně jenom doviteček na těch posledních 5 minutek.
ale říkal jsem si, že využiju té příležitosti, abych vám tuhle tu službu představil. Vlastně databázový health check, performance health check je sám o sobě není nic úplně nového, jedná se o jakousi analýzu jedné z vašich databází, kterou vy si vyberete na základě 24-hodinového AVR reportu. My vám vlastně poskytneme nejprve tady v rámci téhle služby jakýsi dotazníček pro vyplnění. Ten slouží našim kolegům k lepšímu pochopení vaší situace. Když říkám našim kolegům, myslím tím experty z hubu, který se vlastně zabývá nebo specializuje přesně tady na ty performance otázky databáze. Poté vám můžeme poskytnout vlastně způsob, jakým vygenerovat ten 24-hodinový AVR report, který vy nám odešlete. My ho předáme právě těmhle s těm expertním kolegům specializovaným na databázovou výkonnost a oni vám nějakým způsobem vypracují takové shrnutí toho, co se o té databázi dozvěděli, co jim přijde, že může být problematické a jakým způsobem by doporučili to zlepšit tak, aby vy jste vlastně s tou databází byli co možná nejspokojenější. Jak jsem říkal, ta služba je zdarma. My se ještě dostaneme k tomu, jaké jsou nějaké prerekvizity. Doufám, že budete potěšeni. Takže pokud byste měli na paměti u sebe nebo u svého zákazníka právě nějakou databázi, na kterou byste se třeba rádi podívali nebo nechali nás se podívat, tak tahle ta možnost tady je. Ten výsledný report, který dostanete, bývá to nějaká prezentace, kterou vám potom já třeba obchodní kolegové odprezentujeme, co vlastně bylo zjištěno. Typicky to bývá někde kolem 20-30 slajdíků, záleží na tom, jak zajímavou máte databázi. Bývá tam nějaké shrnutí tedy o tom, kdy to proběhlo, na základě jakých dat, jaká databáze a podobně. Potom dostanete nějaké takové jako písemné shrnutí toho, co to je za databázi, jaké byla zátěže v době toho testování, jestli většinu response timeu tvoří wait time nebo CPU time a podobně. A poté vlastně přehled těch hlavních bodů, které mohou být problematické z hlediska výkonu té databáze, které jsou potom seřazeny podle priority a jsou k nim sepsána i různá doporučení, takže od nejvyšší přes médium až po low, je jich vždycky podle toho, co kolegům přijde zajímavé zmínit a jakým způsobem to řešit. Potom tam jsou informace o vlastně těch jednotlivostech těchhle z těch, nechci říkat problémů, ale řeknu problémů, které mohou být nalezeny, ať už je to o nějakém response timeu, ať už je to o příliš častém committingu do databáze, IO údaje, využití paměti a podobně. Zajímavostí, kterou ještě musím zmínit, je to, že typicky k tomu, abyste se dostali k AVR reportům, a někteří z vás možná už zbystřili a říkali si, že to je nějaký chyták, tak je fakt, že musíte mít diagnostic pack. A já vám řeknu, že pokud se o tom pobavíme spolu nebo s nějakými kolegy třeba z konzultingu, pokud s nimi máte dobrý vztah a podobně, tak nemusíte, protože existuje tahle ta licenční výjimka právě pro analýzy, které jsou dělány v součinnosti s Presale, či s Oracle Consultingem, která vlastně říká, že můžete si vytáhnout ta data z AVR reportu na základě nějaké té naší, řeknu, instruktáže. Je to Wordový dokument, který vám pošleme a vy vlastně spustíte ty skripty, abyste se dostali k těm datům. Tak to je celá instruktáž. Nicméně, pokud je to tady v součinnosti s námi, tak vlastně platí tahle licenční výjimka, kdy vy nemusíte mít ten diagnostik, potažmo tuning pack a můžeme tedy na tomhle tom performance health checku spolupracovat i s Hollow Enterprise-kou. Nestojí vás to jako takové nic a
A teď jsem možná na chvilku vypadl. Říkal jsem pouze, pokud byste o to měli zájem, určitě se na nás obraťte, ať už přímo na mě kontakt mít budete, nebo na vašeho oblíbeného oreklího obchodníka, pokud jste s některým v kontaktu, nebo na kolegu Kašpara s Erou a my určitě se o vás moc rádi postaráme v tomto směru.